Dobrý den, dámy a pánové, vážení přátelé. Vítám vás v knihovně Václava Havla na debatě, kterou pořádá Muzeum paměti 20. století. Je to další ze série debat, kterou právě naše muzeum pořádá ve spolupráci v knihovně Václava Havla. Na dnešní den jsme zvolili téma, které, když jsme ho volili, tak jsme ani netušili, jak to vlastně bude aktuální. Mně to připadá teda nesmírně aktuální. A to je téma Kulatý stůl jako nástroj změny. Střední Evropa v roce 1989. A proč to teď je tak aktuální? Protože vidíme všude jenom samé střety, nenávist. A můžeme se vrátit zpátky do doby kulatých stolů, do roku 89. Jak je možné, že tak těžký úkol, přechod od totality, kde určitě řada lidí měla důvody nenávidět ty, co byli u moci, tak přes fenomén kulatých stolů vznikla mírovým postupem dohoda na novém uspořádání a to nové uspořádání se podařilo zrealizovat. Mně to vlastně na dnešní dobu připadá skoro neuvěřitelné a symbolické. A dneska s našimi hosty můžeme si připomenout, jak to probíhalo, jak to bylo možné. A přítomní jsou jednak přímí aktéři kulatých stolů. Vítám zde Michaela Kocába. A tehdy byl nejen známý rockový muzikant, velmi angažovaný už v těch 80. letech, ale spolu s Michalem Horáčkem, představitelem iniciativy Most. Druhým přímým účastníkem kulatých stolů byl Martin Mejstřík. Martin byl tehdy jeden z nejvýraznějších představitelů studentského hnutí, vlastně pořadatelů manifestace, demonstrace na Albertově a vlastně reprezentoval u kulatých stolů studenty, o kterých se říká, že to vlastně začali nebo aspoň iniciovali i nejen vznik kulatých stolů, ale vůbec pád toho komunistického režimu u nás. Tak a třetí je nejmladší a proto to bohužel nezažil, kulaté stoly, ale zase o tom velmi hodně ví. A to je historik Petr Blažek. A nejenže se věnuje mnoho let vlastně celý svůj profesní život historii, působí a působil v Ústavu pro studium totalitních režimů, ale zároveň působí v Muzeu paměti 20. století už 5 let a nyní tedy ve funkci ředitele muzea. A já bych začala vlastně Petrem, protože Petr by nám mohl říct, jak to vlastně začalo s fenoménem kulatých stolů, kde to vůbec má svůj původ, které byly nejslavnější a potom bychom přešli k hostům, kteří zažili přímo ty kulaté stoly v listopadu v prosinci 89. Tak Petře, tak, prosím. Dobrý večer. Já bych chtěl říct, že jsem se kulatých stolů účastnil, ale byly to takové karikatury těch kulatých stolů. Já jsem byl v celoškolském stávkovém výboru na střední škole za naší třídu, tedy když se hlasovalo, kdo by chtěl být v tom stávkovém výboře, tak to bylo ten první týden a nikdo nechtěl. Jo, to si pamatuju jenom tak na okraj, tak já jsem se přihlásil. Moje dvojče zase bylo ve stávkovém výboru na gymnáziu, kde studovalo, takže potom jsme se potkávali a já jsem pochopil, že u nás je to teda byla velká karikatura, to bylo na venkově a po 14 dnech jsem odešel, protože do čela vlastně celého toho stávkového vedení, nebo jak to nazvat, se dostal bývalý předseda SSM na škole, který byl velmi oblíben a já jsem oblíben nebyl, takže jsem skončil velmi rychle. Pochopil jsem, že to je naprostý nesmysl vlastně jako pokračovat, že to byla úplná karikatura, tam vlastně jako to nemělo skutečně žádnou reálnou podobu, na rozdíl od těch kulatých stolů, o kterých dneska budeme mluvit a já o nich budu mluvit samozřejmě jako historik. Necháme-li stranou ratušovskou legendu o kulatém stolu, která popisuje kulatý stůl
krále z přelomu 5. a 6. století. Je to legenda, která nemá vlastně nějaké historické doklady, ale je důležitá tím, že zakládá tu představu o tom, že existuje nějaký kulatý stůl, u kterého se sejdou všichni účastníci, a tím, že je kulatý, tak nikdo vlastně nemá nějaké privilegované postavení, i když samozřejmě král je vždycky první mezi těmi ostatními, tak ty kulaté stoly v tom politickém významu jsou samozřejmě spojené především s tím polským kulatým stolem, který začal 6. února 1989 a trval zhruba asi měsíc, teda dva měsíce do 5. dubna 1989. A v rámci toho kulatého stolu se sešlo komunistické vedení, jeho zástupci, tehdy Polská sjednocená dělnická strana. Celý to řídil v podstatě ze zákulisí generál Jaruzelský a konkrétně u toho kulatého stolu taková jeho pravá ruka, ministr vnitra Štěslav Kiščák. A ten se dohodl s převažující částí opozice, té umírněnější, na tom, že by tedy měli uspořádat ten kulatý stůl a dohodnout se na třech věcech. Ten první bod se týkal hospodářských otázek a sociální politiky. Já jsem si to pro jistotu napsal, abych to nezapomněl. A to pořadí je důležité, protože vlastně ukazuje, v jaké situaci se Polsko ukázalo a proč ty kulaté stoly se odehrály. Za druhé odborový pluralismus a teprve za třetí to byly politické reformy. Takže je vidět, že to podstatné, proč vlastně ty kulaté stoly nastaly, souvisely s velkou hospodářskou krizí, která v Polsku vypukla po té vleklé dlouhé krizi, související s potlačením solidarity v roce 1981. Byl to takový dlouhý běh, který přinesl řadu obětí. Bylo tam, se odhaduje, více než 100 mrtvých během jenom výjimečného stavu. Řada dalších potom zemřela za často nevyjasněný doposud okolností. A ten kulatý stůl vzájemná terapie, jestli jsem to slyšel dobře, vlastně v podstatě byla správně. A trvalo to tedy dlouhou řadu let, kdy, dá se říct, to Polsko postupně klesalo hospodářsky, krvácelo, zároveň mezi tím se změnilo sovětské vedení, které si z Polska do značné míry udělalo laboratoř, respektive dalo volnou ruku polskému vedení. A zhruba od září 1988 po velké vlně stávek se rozhodli ty Poláci z těch dvou břehů, že se pokusí o nějakou dohodu. To, co bylo typické, že na začátku u toho byla taky katolická církev, dokonce to zprostředkovala tady to vůbec, že se někde setkají. Nejdříve ta jednání se odehrávala ve Varšavě a potom se odehrávala v takovém rezortním zařízení ministerstva vnitra, což později po letech vlastně někteří takoví radikálové interpretovali, že to v podstatě bylo všecko domluvené, že to byla taková konspirace ze strany těch represivních složek, a trvalo ta jednání docela dlouho, až teda vedla k tomu, že se ustaví ty kulaté stoly. Takže ty kulaté stoly nikdy nebyly na začátku. Vždycky to bylo výsledek nějakého jednání, ale bylo to jednání docela komplikované a ne všichni s tím souhlasili. Nutno říct, že v Polsku výsledkem hlavním, který vlastně měl být spíš takovým vedlejším, byly polosvobodné volby, které úplně změnily potom, bych řekl, rozložení sil. Dohodlo se, že v tom sejmu, který existoval, který byl jenom převodní pákou komunistické strany, obsadí ty nově zvolení 35% a zbytek, že vlastně si obsadí ta vládnoucí moc, ale že se vytvoří některé nové instituce a jedním z nich byla druhá komora, Senát, a ta měla být zvolena 100%. A za třetí měl být také vytvořen institut prezidenta a tím naznačit vlastně návrat k nějaké parlamentní demokracii směrem, bych řekl, od té čistě stranické politiky. Skončilo to tak, že ty svobodné volby v červnu 89, proto taky se dneska scházíme, protože se blíží ty svobodné volby, a skutečně si myslím, že Polsko bylo jedním z hlavních zdrojů všeho, co se odehrávalo ve střední Evropě a v sovětském bloku obecně,
tak dopadly úplně jinak, než čekali ty straničtí dinosauři, řekněme. A skončilo to tak, že všech 35% těch mandátů sebrala opozice. Co se týče Senátu, tam to skončilo tak, že pouze jeden ze 100 obsadil, ale ten v podstatě ve skutečnosti byl vnímaný v podstatě jako kandidát opozice. Jo, takže 99% solidarita. Nutno říct, že se to všechno odehrává v situaci, kdy k těm volbám přišlo jenom 62% lidí, respektive voličů, abych mluvil přesně. To znamená, je to úplně jiná situace než u nás ve svobodných volbách v červnu 90, kde přišlo naopak obrovské množství lidí. V Polsku panuje deprese, řada lidí prostě nevěří, že to něco změní, ale pak se ty věci dávají rychle do pohybu, ale zároveň ty kulaté stoly nastavily určité mantinely, které potom to Polsko docela brzdily a přinesly celou řadu problémů, včetně toho, že prezidentem se stal Vojciech Jaruzelský až do prosince 1990. Takže to je aspoň na začátek připomenutí těch kulatých stolů. Řekl bych, že ještě důležitou roli hrála ta sovětská politika obecně, termíny jako dialog, glásnost, otevřené oči a tak dál. Tohle všechno samozřejmě hrálo důležitou roli vůbec, bych řekl, v celkové té frazeologii dobové a v možnostech představit si, co se může stát. Velký pohyb v Sovětském svazu. Za druhé bych řekl, že to byla také mezinárodní situace a celkové uvolnění, které do té doby přineslo nepředstavitelné záběry toho, jak třeba v roce 87 podepisují dohodu o likvidaci jaderních zbraní americký a sovětský prezident v přímém přenosu v československé televizi. A za třetí bych řekl, že to byla tradice, která není moc připomínaná, ale myslím si, že přece jenom v Polsku byla diskutována, protože když se lidi dívali na Jaruzelského, na jeho černé brýle, tak často zaznívalo, že to je v podstatě nějaký vojenský převrat a půjč a připomínaly se i jeho a americké režimy, připomínala se taky španělská zkušenost, Franka, připomínalo se Portugalsko, řecká důstojnická vláda a tohle všechno vlastně hrálo důležitou roli, protože všechny ty tři, Řecko, Portugalsko, Španělsko, skončilo každé jiným způsobem, nějakým relativně nenásilným způsobem k demokracii vedoucím procesu a už v polovině 70. let se staly určitým vzorem toho, že je možné změnit režimy, aniž by ty revoluce musely být krvavé. Takže tohle to hrálo taky důležitou roli. Teď bych dala slovo Michalovi, jednak chtěl si říct něco k fenoménu kulatých stolů a jednak pak můžeš plynule navázat, možná, že byl to váš nápad třeba té iniciativy Most, nebo jak to tehdy bylo, že jsi byl hybatelem celé série důležitých rozhodnutí, včetně teda vím, zvolení Václava Havla. Michale. Dobré odpoledne. Tak, první myšlenka, kterou bych chtěl dát do jmenovatele, doufám, že se ostatní se mnou budou souhlasit, a já to tvrdím, že komunisti se nikdy ani vteřinu nechtěli vzdát moci. Ani vteřinu. Jakákoliv teorie toho, že to byl nějaký neodvolatelný historický vývoj, je mimo. Komunisti se nechtěli vzdát moci a první naše jednání v listopadu 89 byla pod znamením toho, my jako komunisté se nikdy vedoucí úlohy ve státě nezbavíme. V 86. nastoupil Michail Gorbačov, to už tady bylo řečeno, prosím. 85. A v 86. potom vlastně etabloval tu perestrojku, obkopil se novými poradci, například Jakovlevem nějakým, a ten mu podle dochovaných materiálů vnuknul myšlenku kulatých stolů. A totiž ne proto, aby nějaké lásky k opozici, ale oni chtěli odebrat vítr z plachet opozici. To znamená, že leckteré zásady perestrojky už naplňovaly tehdejší očekávání našeho obyvatelstva o tom uvolnění a oni to chtěli sami sdělit a nechtěli, aby se toho ujala opozice. Proto ty kulaté stoly a proto i snaha začlenit některé špičky opozičních hnutí jakoby do tehdejší vlády. Mohl bych jít dál, jo? Dokonce se to týkalo i Václava Havla, ale nebudu to rozebírat, to by bylo na hlubší diskuzi. I tam byla snaha si ho nějakým způsobem podmanit nebo přivlastnit, nevyšlo to samozřejmě. Tak to byly ty kulaté stoly, potom se toho ujali Poláci, jak už bylo řečeno, ale s jakýmsi
impulzem z Moskvy. A potom se to vyvíjelo v našem případě velice zajímavě. My jsme začínali právě s tím Mostem, tak jsme ještě tu myšlenku kulatých stolů živili, protože jsme byli v opozici. Mluvím teď, řekněme, o srpnu a září 89. Jo. Byli jsme v těžké opozici, bez jakékoliv šance, jak se nám to tehdy jevilo, že přijde nějaká změna, ne už vůbec ne tak zásadní, jako potom přišla, tak jsme se upínali těm kulatým stolům. Miroslav Štěpán to tady živil už někdy v březnu, v dubnu se snažil dělat kulaté stoly, jo, prostě ty bolševici prostě pod tímhletím jakoby generálním pardonem nebo povolením Moskvy samozřejmě se k tomu jako uchýlili, i když oni si to představili, ty kulaté stoly, takže budou mluvit prostě ze zástupci kulturní fronty. Já jsem se jednoho takového sezení u Štěpána zúčastnil v naději, že to k něčemu povedá, to bylo pomalu, jak když byl člověk na UVKSČ, tak jsme okamžitě vypadli, protože jsem říkal, tak to nemá cenu, jo. To vůbec nebyla snaha o nějaký kulatý stůl, to bylo jenom, aby to vypadalo, jako že zahojou jednání s kulturní frontou, no tak oni tomu říkali. No a my jsme se snažili o ty kulaté stoly, ale jenom do roku 89, teda do listopadu 89. Pak ta vůle ze strany revolucionářů a disidentů a studentů ochabla. A pak naopak se snažili komunisté o kulaté stoly. A proč u nás proběhly ty kulaté stoly? No, protože oni už jinou šanci neměli. Oni prostě prohráli ten boj, který nechtěli prohrát. Oni měli připravené zbraně, oni měli připravené akce, zásah Norbert, já nevím, co všechno, vlna, měli připravené stané právo, měli připravené zatýkání, měli připravené vyčleněné jednotky armády pro to, aby potlačili sametovou revoluci, ale neměli odvahu k tomu přistoupit. A když ten boj v průběhu listopadu definitivně prohráli, tak pak nástupem Urbánka speciálně se objevila myšlenka kulatých stolů. Ale ještě v listopadu, v druhé polovině listopadu, řekněme nějaký týden nebo 10 dnů po 17. listopadu, mě zavolali ještě tehdy s tou naší iniciativou Moskva, které se potom dostalo trošku hlouběji, mě zavolali ještě Jakešovci, to bylo ještě před 24. a už oni chtěli taky se s námi dohodovat. Ale my jsme to odmítali, my jsme říkali, s komunisty my prostě už jednat nebudeme, už je pozdě. Čili to, já jsem to dneska říkal panu Blažkovi, je to takový kulatý stůl, po kterém touží admirál Dönitz, když je definitivně vláda prohraná, on se stává kancléřem po smrti Hitlera a nezbyde mu nic jiného než kulatý stůl. Jo. To prostě to bylo, oni prohráli ten boj a oni to neměli v plánu. Neměl to v plánu ani Gorbačov. Gorbačov chtěl pouze jenom nějakým způsobem přebarvení, no možná, že po těm kinovým způsobem, anebo možná i to myslel poctivě reformovat socialismus, ale udržet ho. A v roce 89 existovaly průzkumy, že 80% až 80% našich obyvatel počítalo s tím, že zůstaneme na bázi socialismu. To znamená, že se odehraje něco jako Pražské jaro, že dojde k velkému uvolnění podle not perestrojky a možná ještě o kousek dál a že jsme na bázi socialismu. V okamžiku, kdy si komunisté uvědomili, že definitivně prohrávají boj a když si to uvědomili i v Moskvě, tak začali potom těmi zbraněmi přece jenom harašit a když se zvedli po baltské země, tak na ty už Gorbačov tanky vytáhnul. Jo. Čiže on byl míru milovný jenom v tom začátku, když si myslel, že to bude po dobrém, ale pak už ne. Takže to byla jenom poznámka k těm kulatým stolům, o kterých budeme mluvit ale celý večer. A teď jenom krátce k tomu Mostu, abych nemluvil dlouho a dal možnost Martinovi. Sametová revoluce, a to vždycky říkám a zdůrazňuji, není zásluha konkrétních jedinců a celé společnosti. Když si to představíme jako závodní vůz, který vítězně projede cílovou páskou, tak tím palivem jsou naše občané, kteří vycházejí do ulic v takových masách, že se to komunisté zalekli. Tím motorem jsou studenti, kteří je tam hecovali a herci, kteří tam vyhecovali, kteří neustále říkají běžte a vyvíjeli samostatnou činnost. Mimochodem v roce 1848 to taky začínali italští studenti. Jo. Studenti mají velkou tradici, protože jsou mladí a prostě nebojácní.
A teprve u toho kormidla pak byly organizace jako VPN, Občanské fórum, třeba ten Most a tak dále. Ale jedno bez druhého by se nepovedlo, protože síla komunistů a jejich mocenské prostředky byly obrovské a lehce by nás bývali potlačili, tak jako zvládli 17. listopad. A k tomu Mostu řeknu zatím jenom úvodní pasáž. A já jsem tehdy děčínské kotvě prohlásil, že každý národ má kouvalého, si zaslouží. To bylo, řekněme, v červnu 89. Toho si všimnul federální premiér Adamec. Na to konto potom ještě přes jeho poradce Oskara Krejčího jsme se s ním dostali do kontaktu a už někdy v září, 18. září 89, jsme tam prostě přinesli na vládu první požadavky, které byly poměrně velmi radikální a navrhovali právě ještě v té době, aby došlo k těm kulatým stolům. To znamená jednání vlády s opozicí, ale tehdy jsme přímo navrhovali, aby to byla ta ostrá protikomunistická opozice vedená Václavem Havlem a zdůrazňovali jsme, že to není žádné prostě zbližování názorové, ale vyjednávání pod bílou vlajkou, protože jsme byli přesvědčeni, že prostě už potom se ten konec blíží, nakonec události v Maďarsku a ve východní Německu a v Polsku, jak už bylo řečeno. No a tím se ten Most dostal do takové té zprostředkující role, která nám potom vydržela v průběhu celého listopadu a i začátku prosince, než se ustavila vláda národního porozumění a potom ta akce Mostu už jako utichala. Tak to je pro začátek. No, děkuju. A já dám slovo Martinovi Mejstříkovi s tím, že on byl tak hodný, že tady zastoupil nemocného Vladimíra Hanzela. Ten byl teda na plakátku, je nemocný, takže moc se omlouvá a samozřejmě by bylo jeho svědectví velmi důležité, protože u těch kulatých stolů byl, ale Martinovo svědectví nebo názor je taky velmi důležitý, protože já si pamatuju, že nejen toho 17. listopadu, ale i potom ty další dny a týdny byl takový představitelem, já nevím, revolucionářů skutečný, kteří už od začátku vyjadřovali pochybnosti určité, pak vlastně po roce se jim nelíbil ten vývoj a mě zajímá jeho úhel pohledu na ty kulaté stoly a klady a zápory a možná taky osobní zážitek, protože jsme si to nikdy teda nestihli říct. A já sama jsem nikdy u žádného kulatého stolu nebyla. No já bych začal možná od Petra, od toho Polska. Jinak takhle kulaté stoly, abych odpověděl Hance. Vladimír Hanzel, pozdější tajemník prezidenta Havla, tak byl členem těch stolů a nahrával to, vydal knížku, která teď mi vypadla, jak se jmenuje, kde ta kniha je vlastně přepisem těch nahrávek, těch prvních kulatých stolů. Což je docela jako zajímavá kniha a hlavně tím jsem chtěl říct, že on by tady byl daleko platnější než já. Takže já se na ten večer dneska budu dívat možná trošku jiným pohledem těch studentů nebo prostě Martina Mejstříka. Já jsem byl na začátku těch kulatých stolů, asi na prvních pěti, a pak jsem poté, co Šimon Pánek nějak stanul vedle mě, nějak ten první týden stávky, tak jsem tam poslal Šimona, protože mě to nebavilo, ty kulaté stoly. Já jsem měl jinou práci s těma studentama a tohle mě přišlo jako strašná žvanírna. Jako. A Šimonovi to sedlo a škoda, že tady není. Vrátím se k tomu Petrovi, co tady říkal. Polsko, budu mluvit o sobě, teďka pro mě bylo hrozně důležitou kapitolou. Vlastně ten, nevím, jestli to říct, puč generála Jaruzelského, který potlačil vlastně solidarnost pomocí polské, tentokrát ne ruské, ale polské armády, tak mě hluboce zasáhl. Já jsem tenkrát byl ve třetím ročníku na gymnáziu, a chodil jsem na Gimpl ve Frýlantě v Čechách, což je u polských hranic. A na Libereckém nádraží se řadily vagóny s tanky a obrněnými vozy Československé lidové armády s tím, že teda půjdou Jaruzelskému pomoct, pokud bude v nouzi. A já jsem opravdu jako vážně přemýšlel, že jestli se něco strhne v tom Polsku, tak já prostě přeběhnu ty hory a půjdu jim tam nějak pomáhat. Jako.
A pro mě ty Poláci byli obrovským vzorem toho vzdoru, toho odhodlání i tím, jak se vlastně, jak tam dlouho vydržela ta armáda krajová, ta podzemní armáda dlouho po válce vlastně se nesmířila s tím komunismem. Takže určitě to byl jako důležitý moment a nejenom pro mě, ale pro spoustu Čechoslováků. To Polsko, kulaté stoly, to samé. Jo, my jsme z jara toho, když to tam propuklo, tak jsme ty Poláky obdivovali, jak, co se jim podařilo prostě na těch komunistech polských vynutit. Jedna věc. Druhá věc s kulatými stoly možná souvisí i ty pokusy komunistů, ale upřímně řečeno, já si myslím, že to bylo teda díky našemu tlaku. A teď mluvím již o studentech a o těch nezávislých skupinách, které tady byly. Už to nebyla jenom Charta 77, ale několik dalších. Kdy komunisté svolili s pořádáním diskuzních fór, že naším heslem bylo dialog. Prostě my se s váma chceme bavit o té budoucnosti naší země, není to jenom vaše země, je to prostě země nás všech, včetně opozice. A tlačili jsme do těch diskuzních fór, což na vysokých školách jich pár proběhlo, proběhly dokonce některé i mimo vysoké školy, já si pamatuju Rýgrovy sady, kde právě vystoupili i signatáři Charty 77. A to byl možná poslední hřebíček do těch for, protože se komunisti toho lekli a pak je zakázali vlastně. Že? Takže oni probíhali někde na podzim 88, na jaře 89 a potom po Palachově týdnu a po těch Rýgrových sadech, tak se komunisti lekli a couvli a vlastně jakoby ten vývoj z našeho pohledu vrátili zpátky. O to víc nás to ale radikalizovalo. Jo, třeba na naší Akademii muzických umění, kde jsem studoval, tak to diskuzní fórum dopadlo naprostým debaklem tehdejší komunistické moci, kdy nám třikrát slíbili, že tam přijdou, my jsme třikrát odkládali termín a nakonec tam místo těch čtyř komunistických potentátů měl tam být, my jsme reagovali na Palachův týden, měl tam být ministr vnitra, měl tam být Vasil Mohorita, ministrně školství, já nevím, kdo ten čtvrtý, a nepřišli, takže tam byly prázdné židle a za nima byl obrovský nápis dialog, který jsme nechali vyrobit. A bylo to úžasně symbolické, že prostě jak oni ten dialog si představovali. Že? No, tak, takže to je k těm dialogům a pak jsem ještě tady si napsal poznámku k Čalfovi. A k roku 68, jo, k tomu, a co říkal Michal, že komunisti nechtěli pustit tu moc s rukou. A my se teď budu mluvit, nebyl to názor všech studentů. Jo, ono to studentské takzvané hnutí, ti stávkující studenti, bylo velmi těžké udržet naši jednotu, musím říct. Já jsem tam byl patřil mezi ty radikály. A my jsme s těmi radikálnějšími studenty si uvědomili, že už nechcem žádný 68. rok. Že prostě tím masakrem na té národní třídě pro nás skončil ty pokusy o dialog. A že nechcem prostě už žádnou formu komunismu ani socialismu. Prostě, že chcem svobodnou demokratickou společnost se svobodnými volbami a teda. A byl to třetí den od vypuknutí stávky, která my jsme začali 20. listopadu. To znamená 22. listopadu, asi ve středu si přesně pamatuju, když mě telefonoval nějaký zprostředkovatel ministrně školství, nějaký náměstek její, že by chtěl on a ještě dva další členové tehdejšího aparátu se s náma sejít, se studenty, na tajném jednání. To tajné jednání proběhlo v Karolínu. Opravdu o půlnoci, to je z nějakého strašidelného filmu. Přišel tam, jestli si pamatuju ty jména, Johannes, ministr zahraničí. Jo. Přišel tam ten náměstek ministrně školství a Marián Čalfa. A oni sondovali, jak daleko jsme odhodláni jít.
Jo, kladli před nás různé návrhy, podívejte, jako perestrojka běží, máme připravený Čalfa, že člen legislativu, šéf legislativní rady vlády, máme připravený novely zákonů, prostě shromažďovací zákon, tiskový zákon, bla, bla, bla. A tak kluci neblbněte, že trošku jako uberte na páře. No a my jsme jim tenkrát řekli, že ne, že prostě nechcem už žádné kompromisy a že už se s nima nechcem bavit, prostě, že chcem opravdu, aby odešli. A pro mě to je moment, kdy si myslím, že Marián Čalfa otočil a přeběhl na druhou stranu. Děkuju, Martine. A já vím, že Petr si přinesl nějaké úryvky jako z některého z těch kulatých stolů, možná, že by bylo pěkné autenticky slyšet, jestli chcete. Mě by prostě zajímalo, jak to tam vlastně vypadalo lidsky, nebo nějaké historky z toho, protože nevím, jestli někdo z vás tam byl, já jsem tam nebyla a vlastně ani nebyl čas, abyste nám to vykládali. Jo, my jsme vždycky dostali celkový referát, kde jsme se scházeli v Laterně Magicen nebo předtím tady v tom divadle. Takže teď možná dodatečně to řekněte, jaká tam byla atmosféra, jak to vlastně konkrétně vypadalo. Já ještě řeknu, než to Petr přečte, protože to už bude potom ta druhá fáze zábavná, já vím, co tam zhruba má napsaný. Tak my s tím mostem jsme právě organizovali všechny listopadové kulaté stoly. Tak ne, že jsme byli přítomní a my jsme organizovali. Komunisti neznali nic jiného než most a první takový kulatý stůl, a to se týká Martina, jako v dobrém, byl už 21. listopadu v úterý. 17. pátek, 18. sobota, 19. neděle, tehdy jsme navštívili Adamce a už jsme domlouvali právě ten první kulatý stůl. A už tady bylo úterý a já si pamatuju, že tam jsme se sešli ještě v takovém obsazení, že Havel nebyl připuštěn, protože Adamec říkal, já jsem ochoten jednat s nějakým zástupcem Charty nebo občanského fóra, které bylo ustaveno 19. listopadu, ale s Havlem nikdy, Adamec, a on se vymluvil třetí osoby, Adamec nebude nikdy jednat s Havlem prostě. A vedoucí úlohy se nikdy Adamec nevzdá. Tak oni to měli kategoricky postavený. A já si pamatuju, že jsme tam přišli, Havel zůstal dole před na úřadu vlády, prostě nebyl vpuštěn a Martin Mejstřík si nechtěl sednout, pamatuješ si na to? Všichni už jsme si sedli kolem ne kulatýho, ale hranatýho stolu, tedy podloulýho. Mimochodem do toho krátkého čela si nesedal, Adamec seděl jako uprostřed té dlouhé strany a proti němu. Další tehdy ho zastupoval Honza Ruml, tak se narychle ustanovil. A Martin tam pořád postával a řekl, a tak si sedněte, pane mejstříku, říkal Adamec, já si to mám jako dneska, já nesednu, dokud neslíbíte, že, a teďko myslím, ukončíte nějaké pronásledování studentů nebo nějakou restrikci vůči studentům, nevím, co tam přesně bylo. A pak, když od Adamec ujistil, že tedy to, tak si Martin sednul. To byl první můj zážitek, jak prostě, já jsem totiž byl s Hláčkem šťastný, že jsme to dali dohromady, ten kulatistu, a jenom Martin si nechce sednout, jo. Ale on si to vydobil, on si to prostě vydobil a tím vstoupil už jako natrvalo do paměti a musím říct, že to občanské fórum, aspoň tak, jak já jsem to vnímal, tak bralo jednoznačně jako lídra studentů Martina. To bylo úplně jednoznačné a taky často jsme s nimi jednali. No a pak následovala celá řada kulatých stolů, které jsme organizovali dál a tady už potom předám panu Blažkovi mikrofon a tam byla celá řada jakoby vtipných záležitostí, kde například Václav Havel si nemohl vzpomenout, jak se jmenuje Klaus. Jo. A říkala, to je pan, a teďko já si nepamatuju, jaký to bylo jméno. Pan Wolf, tamhle pan Wolf, no ne, jsem Klaus. No, tak, a takové historie bychom měli opravdu hodně z těch kulatých stolů, možná se k některým z nich dostaneme. Tak prosím. Petře, ty. Já bych teda přece jenom jako historik, jako bych neutíkal od té podstaty, co se tehdy odehrávalo, že jsme to sfoukli hodně rychle. Teda. Ne, to jo? Se k tomu ještě vrátíme, já pak mám k tomu dotazy odvrácená strana. Já bych to přečetl až při tom dalším kolečku, jestli mi dovolíš, že mezi tím najdu, jako, o jaký se jedná, ale možná, že bychom na začátku měli říct, že skutečně jako ta představa, že výsledkem by mělo být nějaké jednání, byla
poměrně rozšířená v tom opozičním prostředí a mluvíme o opozici, která skutečně byla opozicí ve smyslu toho, že se jednalo o struktury, které nebyly součástí nějakých oficiálních struktur. A mám na mysli zejména ty takzvané nezávislé iniciativy, jak se nazývaly, to znamená Chartu 77 a potom ty další, které do značné míry vyrůstaly z Charty, nakonec MMSS byla ty také. A tam si myslím, že skutečně ta představa toho, že má ten vývoj jít nějakou nenásilnou cestou, že se má jednat, že má být nějaká dohoda, byla naprosto převažující. Jo? Myslím, že existovaly i v prostředí tady těch skupin někteří jako radikálnější, ale moc se neprojevovali. Myslím si, že jako nebyla nějaká úplně velká představa, jak by se to odehrávalo. A to Polsko, myslím, že přišlo jako takový velký vzor, byť to potom v podstatě vypadalo úplně jinak. A je otázka, jestli to, co my nazýváme kulatýma stolama, vlastně dotečka, to znamená ty jednání z listopadu a prosince, jestli to byly kulatý stoly. Já si myslím, že ne, jo? Že to nebyly kulatý stoly, že to spíš byly, to byla ta fáze, o které jsem mluvil, že předtím se scházejí prostě různé, bych řekl, jako síly a snaží se něco domluvit. A ten kulatý stůl paradoxně nastal až v lednu, ale mezi tím ty dohody vlastně se odehrávaly, bych řekl, jakoby stranou. A teprve po letech, jako po nějakých 4-5 letech, začal být jasné, jak se dostal Václav Havel na Hrad například, jo, že skutečně to bylo jednání jako s Mariánem Čalfou. To myslím, že bylo jasný hned? Ne, nebylo, určitě ne, že to proběhne to takhle, to nakonec Michal Kocáb potom může popsat, ale nebyly to ty kulatý stoly v tom smyslu, že se sejdou zástupci rozhodujících politických sil ve společnosti, ať už vládnoucí nebo v opozici, a veřejně někde zahájí nějaké jednání, které potom má třeba podobu, i bych řekl, nějakých komuniké a takovýhle věcí, jo, prostě nějaký jasný program, cíl, a to si myslím, že je vlastně až ten listopad, teda leden 1990. Jo. Ale když se podíváme zpětně na tu opozici, jsem chtěl ještě říct, tak vlastně to, že na té komunistické straně v podstatě nebyl nikdo, kdo by měl nějakou podobnou roli jako v Polsku třeba, já nevím, Rakovský předseda vlády nebo možná i ten Česlav Kiščák a tak dál, do listopadu 89, tak je možná zapotřebí říct, že vlastně ani na té straně opozice jako nebyla nakonec domluvená nějaká podoba nějaké jednotné reprezentace. Jo? Snaha byla, jo? Ty si možná vzpomínáš, docela rád bych, pokud můžu, jediný dotaz, jako nemoderuju to dneska, ale možná, že si to vybavíš z prostředí toho NMS, kde vlastně jako někteří lidé, třeba z Hnutí za občanskou svobodu, Rudolf Batěk, nebo z Emanuel Mandler z Demokratické iniciativy, se snažili jakousi reprezentaci vytvořit. Jo? To byla jedna nějaká taková snaha, kterou bych jenom tady zmínil. Vždycky se počítalo s tím, že velkou roli má mít Václav Havel, ten měl tu pozici, myslím, jako v podstatě velmi silnou. Akorát se čekalo, jak on se vysloví. Jo? Potom tam byla druhá taková rovina, která se objevuje v dokumentech státní bezpečnosti docela často a taky v některých poznámkách Václava Havla z roku 89. A to je nějaká představa nějakého celonárodního výboru, kde by byl také zapojen František kardinál Tomášek, možná právě po vzoru toho Polska, kde se ta katolická církev angažovala. A taky někteří říkali, že by bylo dobré angažovat Dubčeka. Jo? A to je něco, co ještě v létě 1989 se jako objevuje v různých zprávách, že jsou to různý třeba i odposlechy jako z jednání a tak dál, který neměli nějakou oficiální podobu. A výsledek je tedy, že do listopadu 89 nic takového nevznikne a Občanské fórum vzniká vlastně jako nějaká iniciativa, která má jinou kvalitu vlastně než to, co předtím mělo být, nějaký výbor, který by měl zastřešovat jenom opozici. Vzniká něco nového, jiného a myslím si, že velkou roli v tom měl Václav Havel, který vycítil, že vlastně podle mého názoru už nestačí jenom prostě se udělat nějaký výbor, kde budou nějaké nezávislé iniciativy v dobrém slova smyslu, ale daleko víc on se orientuje po svém vlastně návratu z vězení na lidi mimo opozici i, které bych řekl, jako různým způsobem zapojuje,
třeba do několika věd a tak dál. Objevují se tam lidé, kteří vlastně v té opozici předtím nebyli a hrajou důležitou roli. Nakonec i ten most do nějaké míry bychom mohli některé ty rysy, o kterých jsem mluvil, taky zařadit, byť samozřejmě tady Michal Kocá pochází z rodiny, která byla samozřejmě disidentská. Je to zajímavé, jako když to poslouchám jako účastník. Já jsem to vnímala trošku jinak. My jsme byli jako jedna s dalšími kamarády nezávislé mírové sdružení, ale všechny ty iniciativy, až možná na úplné výjimky, vznikaly inspirovány Chartou a dokonce na základě schůzek s lidmi z Charty. A já jsem nevnímala teda Václava Havla jako jediného hybatele, byť tady jsme moc děkujeme za pohostinství v knihovně. Já jsem vnímala, že byla v rámci Charty celá série lidí, kteří vlastně dohromady vytvářeli jako soudržné společenství té různosti. Takže to byli lidé, ano, bývalí komunisté, což Václav Havel nebyl, čili byla to ta levicová část, kam patřil, on nebyl teda komunista, ale Petr Uhl, ale potom třeba Jaroslav Šabata, bývalý člen KSČ a tak dále. Tam bylo vidět určitý styl myšlení. Potom byla ta katolická větev, tam patřil Václav Benda a lidé kolem měj. A potom underground, velmi významný, reprezentovaný mimo jiné třeba Františkem Stárkem Čuňasem jako šéfredaktorem časopisu Okno, samozřejmě Magorem, Ivanem Martinem Jirousem nebo Danou Němcovou. A já jsem teda vnímala jako velmi cenné, že vlastně ta Charta v té různosti, včetně prstence iniciativ kolem, nevytvářela jednotné pole, ale vlastně byla schopna jednoho postupu v zájmu obrany lidských práv, takže vlastně jako taková ta minimální schoda. A pak jsem vnímala jako strašně důležitou roli právě lidí, jako byl Michal Kocá, prostě nezávislí hudebníci, rockoví hudebníci, filmaři. A to byla celá taková, jakoby proti té Národní frontě, toto byla ta skutečná fronta toho odporu, která pak, protože se všichni znali a propojili, tak byla schopna velmi rychlé společné akce a společné dohody, potom ještě ve spolupráci se studenty, jak nám to líčil Martin. A pak vlastně velmi rychle se sformovala ta, dejme tomu, delegace pro účast na těch kulatých stolech. A protože jsem byla u některých těch debat, kdy potom přicházeli vyslanci z těch kulatých stolů, co se dohodlo, co se nedohodlo, jak se bude sestavovat vláda, tak si myslím, že to naopak, i přesto, že to nebyla jako opozice, jo, tak jak si někdo představoval, takže to bylo vlastně velmi soudržné. Jak tady Václav Havel tady má nádherné citáty a jeden z nich, mluvím o nutnosti daleko důrazněji než dosud odkrývat a pojmenovávat spíš to, co nás spojuje, než to, co nás rozděluje. A to převažovalo v tom roce 80. V tomto smyslu já vnímám ty kulaté stoly. A proto i ta role třeba jakoby hodně radikálního Martina, Mejstříka, já si ho taky pamatuju, já jsem to vnímala jako velmi důležité, protože ti starší disidenti, třeba ti bývalí členové KSČ, už byli jako hodně smířliví a šli na tu dohodu, dle třeba mého názoru, až příliš s tou komunistickou mocí. Takže ta role těch, řekla bych, revolučních studentů, jestli takhle můžu, nebo radikálních studentů, byla důležitá. Michal chtěl a potom možná Martin, jestli by nám řekl svůj úhel pohledu. Mluv, Michale. Ne, jistě, tak souhlasím s tímhletím. Tak samozřejmě je to těžký poslouchat tu interpretaci historickou, když vlastně člověk u toho všeho byl, že jo. A víte, jak to bylo. Tam bylo méně té nevázané improvizace, ze které nás někdy podezírají. Tam bylo několik základních vlivů a Václav Havel skutečně byl jenom jedním, i když silným, jakoby kolečkem, ale jenom jedním z těch koleček. Tam byly další velmi výrazné osobnosti, mohli bychom je jmenovat. Tak jeden ten zásadní vliv byla Obroda. To byli prostě bývalí komunisté, kteří vypadli v roce 68, pak se stali takovým jakoby jádrem Charty 77. A tam byla ta tendence prostě podporovat, dejme tomu Dubčeka. Já, no, každý tomu chci jít trochu jinak, tak jim to nechci jim to tak jakoby podkládat, ale tam odsud byly ty názory, že Dubček by měl být tou ústřední postavou. Pak tam byl takový ten antikomunistický kadlub, do kterého spadal
Havel, Benda, my dva s Horáčkem, Batěk, jo, lidi, kteří neměli nikdy s Komoušema nic společného. A ty měli trošku jiný názory a ty naopak Dubčeka odmítali, protože tam hrozilo, že to zůstane, že to tím pádem sklouzne na tu socialistickou bázi, byť sebe lepší, ale pořád, že se tam bude vracet, že se tam bude vracet. Potom tam byli studenti, ty často korigovali některé naše jakoby smířlivé postoje. Já si pamatuju, když jsem z vlády přinesl ten materiál vlády 15:5, což mi tam dali. A to byla prostě nová vláda před vládou Národního porozumění, ke kterou Adamec souhlasil, tak studenti se proti tomu ostře vyhradili, já nevím, jestli se o tom, Martina, pamatuješ, a to byla dobrá korelace, oni říkají, ne, tak to v žádném případě. To byl velmi výrazný vliv těch studentů. Pak bylo VPN, to přicházelo často z úplně... Veřejnost proti násilí. To přicházelo často s jinými názory a například VPN rozporovalo Dubčeka vůbec nejvíc. Jo. VPN, přes VPN by nikdy, přes veřejnost proti násilí by Dubček nikdy neprošel. Jo. A pak tam byly samozřejmě osobnosti, jako Doležal, úplně jakoby zase z jiné oblasti, velmi silné osobnosti, které do toho vstupovaly, jako byl třeba Gabal a tak dále. Jo. Čili skutečně to, co říkáš ty, ale ta improvizace, to nebyla až taková bláznivá improvizace. Ta vláda se začala poměrně velice rychle sestavovat a mám pocit, že jsme nebyli ve větším chaosu, než byli komunisti sami a ty měli prostě etablovanou státní moc. Jo. A my jsme byli schopni, my jsme se samozřejmě dohadovali o různých postavách, jako Sachr, tam se nesouhlasilo s Václavem Havlem, proč chce Sachr na ministra vnitra a tak dále. Pak tam vznikly různé otázky, samozřejmě kolem Mariana Čalfy, když to se zdálo, to je zase na samostatnou debatu a tak dále, ale ty Komouši, já bych nepřeceňoval význam jakýchkoliv kulatých stolů po listopadu 89. Tam bylo rozhodnuto, oni to prostě prohráli. A pak už s náma jenom vyjednávali, co udržej. Jo? A různě to nabízeli, oni disponovali obrovským majetkem, SSM a já nevím, prostě měli obrovský majetky. A tam mohly být nějaké různé dohody a tam se mohlo licitovat, ale ten boj byl prohraný prostě. Oni to prohráli a proto byli ochotní k těm kulatým stolům a proto s námi jakoby diskutovali. Do té doby, dokud se cítili pevně v kramflecích, tak by nás bývali od kulatých stolů teda šmahem vyrazili. To musím říct, že tam byla ochota pouze ze strany tří lidí a to byl Adamec, to byl generál Zachariáš na západním vojenském okruhu, ten byl ochoten diskutovat, byl to Čalfa, asi potom po té změně, o které mluvil Martin, a tímto pomalučku končí, jinak vůbec nikdo. No, tak... To vidíš ty, Martine, jsi tady popisován vždycky jako takový teda radikál a mlčíš, tváříš se skepticky, ne, protože já jsem hodně intenzivně pak vnímala, že jednak už jste hned koncem listopadu na začátku prosince vyjadřovali znepokojení, jo, občas, a po roce potom jste vydali takový manifest, jak ono se to jmenovalo, Ukradená revoluce. Já jsem jako si mockrát vzpomínala na ty zlomové momenty a přestože teda kulturu kulatých stolů a dialogu jako jednoznačně podporu a dneska bylo by to zvlášť zapotřebí, ale lidé na to nejsou nastaveni, vůbec ta energie doby je úplně jiná než koncem 80. let, tak si myslím, že kulaté stoly a všechno to dohodnuté společně, ono to mělo i svá negativa, třeba, že se v březnu nebo v dubnu 90 neodhlasoval zákaz komunistické strany, nebo že vůbec nebyla žádná podpora pro otevření vlastně archivů, pro potrestání komunistických zločinů. Já to jako vnímám, zajímá mě tvůj názor, jako daň vlastně za to, že převrat nebo změna se uskutečnila dohodou, ale přesto si myslím, že to mohlo být jinak. Jak byste to tehdy vnímali? Ty kompromisy, které nastaly... A kdy jste s nimi byli hodně nespokojení? No, já nevím. Já nevím, jestli tady vlastně mám nějakou co říct. Jo. Spíš si myslím, že to je diskuse pro historiky, protože pro mě to je strašně daleko. Že jo, ta paměť je taková jako už dost vachrlatá.
A to je jedna věc. Druhá věc, myslím si, že přece jenom nevíme všecko a nevím, jestli se to někdy dozvíme. Já jsem se tomu strašně dlouho bránil. Kulaté stoly. Díval jsem se na stránky, já jsem tady citoval jednu knihu, druhá kniha zajímavá, která se toho tématu týká, tak je od historika Jiřího Suka, který se tam těmi kulatými stoly zabývá. A musím říct, že ačkoliv tedy si myslím, že to taky nezažil, tak to dobře nastudoval. A on tam konstatuje, že ty kulaté stoly vlastně my jsme nechtěli. My jsme nechtěli žádný kulatý stoly. Už tady o tom byla řeč, jako my jsme prostě se cítili jako že vítězové. A my jsme se nechtěli s nima dohadovat o ničem, my jsme chtěli jenom, aby prostě splnili to, co jsme chtěli, a to znamená, aby umožnili cestu k demokracii. Aby vyklidili pole a prostě pustili otěže, odtáhli jako někam do ústraní a nechali nás být a nechali tuto zemi být. Nechali prostě svobodnému vývoji. Takže to byl ten náš postoj, který jsme sdělili Čalfovi tu středu, už ten třetí den stávky, a tak to vnímalo ale celé občanské fórum. A když si přečtete ty záznamy toho Vladimíra Hanzela, tak tam se to potvrzuje. Jiří Suk v tom Labyrintu revoluce zmiňuje to, že kulaté stoly v podstatě přišli až později, v tom smyslu, o kterém tady mluvil Petr. A tam si myslím, že došlo k těm dohodám, se kterými my jsme skutečně bychom nesouhlasili. Jo. No, jo. A až to teda dopadlo tak, jak tady bylo zmíněno, že jsme teda rok poté, to znamená v 17. listopadu 89, se psali, ještě většina z nás byla na školách, na vysokých školách, ten manifest Ukradená revoluce, kde jsme byli nejvíc právě roztrpčený z toho, že jsme se s těmi komunisty nevypořádali, že my jsme vlastně nevyhráli tu revoluci, že ty komunisti nebyli postavení mimo zákon, účastnili se voleb, zůstali legální stranou, byli na soudech, byli ve státní správě, byli na vnitru, měli ty majetky, nebo vypořádání z majetky KSČ a SSM, sice probíhalo, ale toho já jsem se zúčastnil, to byla katastrofa, to řídil na české straně Václav Klaus. A, no, prostě všecko špatně. Jo, k tomu vyrovnání nedošlo. Takže a k tomu pocitu, jakože jsme vyhráli revoluci, skutečně jako aspoň na naší straně teda jsme ten pocit neměli. Takže já tady, to je můj pocit z těch kulatých stolů. Ještě bych zmínil jednu věc, a to je jednání, které i Vladimír Hanzel potvrdil, myslím, že v loni, není to tak dlouho, a přesně nevím, kdy proběhlo, myslím, že v prosinci, kdysi myslím, Mohorita vyžádal jednání s Václavem Havlem, protože do té doby probíhaly vždycky jako kulatý stůl, kde bylo na jedné straně že spousta z těch našich oponentů a na druhé straně my z Občanského fóra. A vyžádal si jenom soukromé jednání s Václavem Havlem. Václav Havel do toho nechtěl jít, protože se to příčilo našim zásadám, nakonec tam šel a něco tam dohodli. A já se domnívám, že se to týkalo volby právě Václava Havla prezidentem a co za to. Já si nejsem jistý, Čalfa nebo Mohorita. Jo, tak tady upřesňuju kolegové, že Čalfa. Tak. Ty důsledky podle mě těchto dohod, které říkám, my bychom na ně nepřistoupili, tak si myslím, že pociťujeme do teďka, ale to je téma, který bych si třeba dal na závěr až pak. Tak já bych teď dala prostor dotazu. Už tam vidím, že se hlásí. Prosím, vždycky se představte, aby všichni věděli, kdo hovoří, byť samozřejmě Martina Vadas se zná. Dobrý den, já jsem Martin Vadas a chtěl jsem něco doplnit a případně, aby vy jste doplnili, protože ta paměť je ošidná, ale důležitý jsou ty texty. A pro mě v té době byl velice důležitý text Několik vět, který vlastně jako otevřel tu širší platformu té dohody na tomto textu a podepsalo to poměrně hodně lidí.
A pak jsme vůbec nezmínili text, který byl vlastně velice pohotově napsán, a kdyby Martin o tom textu něco mohl říct, těch 10 požadavků studentských. A to by mě zajímalo, jestli prostě někde byla nějaká schůze s tou vládnoucí stranou nad tímto textem, aby jste si odškrtli, jako že teda tohleto vám přislíbili, tohleto vám přislíbili, a nic z toho vlastně jako nesplnili, kromě toho paragrafu v té ústavě, že končí vedoucí úloha KSČ. A to je věc, která vlastně si myslím, že je důležitá, že prostě je text konkrétní, vlastně jako formulovaná myšlenka, o které lze jednat, protože to je jakýsi scénář toho jednání. A pak ještě jeden dotaz mám na Michala, a sice zajímá mě okamžik, který si pamatuju v paměti, ale nedokážu ho časově přesně zařadit, kdy Michal s Jiřím Svobodou za ruce táhli na FAMU přesvědčit studenty, a tedy i Martina Mejstříka na AMU, aby vlastně zalezli zpátky do škamen, že vlastně oni se musí učit a vlastně už je to na dobré cestě takzvaně, jo? Tohle to, já si to pamatuju, jo? Takže to je v mý paměti zakořeněný, ale nějaký takový okamžik musel nastat, kdy Občanský fórum vlastně jako zasedlo prostě do pozic a vlastně vyslalo emisary, aby vlastně ty studenti nelpěli pořád na těch 10 bodech, kterými byly poměrně docela dost jako důsledný a mě byly velice sympatický, protože jsem to pokládal za úplný zázrak, že vznikly strašně rychle po tom masakru vlastně strašně rychle ty konkrétní požadavky, které měly hlavu a patu. Děkuju. No, to je zajímavé téma, nevím, jestli, ale jo, souvisí vlastně s těmi kulatými stoly. Požadavky. První nějaký soupis našich požadavků vzniknul u mě v takovém ateliéru, kde jsem bydlel tady na Smíchově, nebo vlastně tamhle, tam na Smíchově. Sepisovali jsme ho s Pavlem Žáčkem, současným poslancem a bývalým ředitelem Ústavu pro studium totalitních režimů. Tehdy studoval fakultu žurnalistiky. No, to není důležitý, ale tam bylo skutečně 10 bodů, které se všechny týkaly toho masakru, to znamená odsouzení, požadovali jsme prošetření toho masakru. Ještě to byla sobota, někdy odpoledne, tak ještě tam byl živý ten Jan Šmíd, že, který jsme mysleli, že skutečně tam zahynul. Pardon, Martin Šmíd. Nevím, odstoupení ministra vnitra a tak dál. Ale mezi tím jinde se scházeli jiní lidé a sepisovali taky požadavky, takže já si pamatuju Pavel Dobrovský, že disidentská rodina, vlastně student FAMU, jehož požadavky šly daleko dál už. Jo. Už byly ryze politické. Takže já jsem v neděli potom kompiloval ten jeho text s naším textem a večer jsme se sešli tady na Karlově náměstí na matematicko-fyzikální fakultě, myslím, že tam sídlí, tak nějaký noční jednání, kde už se do toho nasunula druhá skupina studentů kolem Šimona Pánka. A já jsem měl za úkol je přesvědčit o těch našich 10 bodech, který se těm nově příšetším studentům zdali strašně radikální. Skončili jsme někdy ve 4 hodiny ráno. A to musím říct, že tam ještě třeba nebyly vůbec jako svobodné volby nebo ten čtvrtý ústavní článek. Ale už nějaká politická témata tam zazněla v tom návrhu a říkám, ve 4 hodiny ráno jsem tam skončil to jednání s tím, že teda nakonec ti lidé, které tam přitáhl Šimon, ti studenti, tak řekli, jo, tak souhlasíme. Takže jsem takhle slavně udolal a dopoledne jsem přišel na divadelní akademii, kde jsem studoval. Na svoji fakultu a tam měli jiný požadavky. Tam měli 7 bodů jenom, ne 10. A já, když jsem si je přečetl, tak jsem si říkal, že fakt se zbláznili ty divadelníci nebo ty studenti tam.
protože tam právě byl ten čtvrtý ústavní článek, byl tam odchod politbyra, vyhlášení svobodných voleb a bylo tam vyhlášení generální stávky, což byl nápad teda divadelníků tady na jednání v Realistickém divadle. To tam navrhl možná Macháček, nevím. No a takže proběhla nějaká debata na té Damu a nakonec jsme zjistili, že vlastně jo, že těch našich 10 požadavků, které se týkaly Martina Čmída a Národní, že to je málo. Jo, za ty 2 dny se to tak jako radikalizovala ta situace a vlastně vzniklo Občanský fórum večer v neděli. Že? A tak. Takže jsme je vzali za svý a vlastně z té Národní tam byl jediný bod, poslední, ten 7. prošetření toho zásahu. A já si teda myslím, že to je jediný bod, který splněn nebyl. Jinak, Martine, si myslím, že všechny splněny byly z těch našich 7. Jo. To je jedna věc. A druhá věc, otázka, zmínil si tady tlak Občanského fóra na stávkující studenty, ten teda existoval. Musím říct, že první, já nevím, kdo to byl, jestli Petr Pidhart nebo Dinsbír, přišli v pátek, to znamená pátý den stávky do disku, do stávkového výboru, kde jsme se tehdy scházeli dokonce 2x denně, zástupci všech fakult pražských škol a pak dokonce i celostátních, jako slovenských škol. A přišel tam s tím, že aby jsme skončili, protože odstoupilo politbyro, myslím, v pátek, a že je vyhráno, tak kluci neblbněte a vraťte se do škol. A tato situace se opakovala ještě minimálně jednou. Já si myslím, že to byl Pidhart nebo Dinsbír. Vláda 15-5, dokonce myslím, to tam přišel žehlit Václav Havel, protože to bylo trošku jinak, než tady zmínil Michal. To bylo někdy už v prosinci, že jo? A to už studenti právě jako se dosti rozdělovali, protože tam byla velká jako opozice vůči mně, takových těch umírněnějších studentů, kteří už se chtěli, už byli unavení, už se chtěli vrátit do škol, že nemá to smysl, stejně na těch školách už je jenom pár stávkujících studentů, všichni ostatní lyžujou, bla, bla, bla. A já jsem tu stávku chtěl držet za každou cenu, protože mě bylo jasný a o tom nás teda přesvědčilo Občanské fórum, hele, jděte domů a když taky nakopnete zpátky, já jsem říkal, ale už nikdy se nám to nepodaří. Jakmile jednou zastavíme, tak už se to nepodaří obnovit a nakopnout ten motor. A tam právě přišel Václav Havel, který se mě nakonec zastal, aby přesvědčil ty studenty, aby jsme pokračovali dál. Jako. No, takže, ale ten tlak tam byl opravdu jako poměrně silný, abychom tu stávku ukončili z mýho pohledu předčasně. My jsme potom hledali vlastně ten termín, protože to byla otázka častá z Laterny Magiky. Tak kdy teda už řeknete dost, kdy jako řeknete, že už jsou ty požadavky splněné. A my jsme hledali ten bod, kdy. A nakonec jsme si určili, že to bude v momentě, kdy se stane prezidentem Československa Václav Havel. Takže v ten den my se vrátíme z těch škol, že to byla okupační stávka, že se vrátíme domů, což jsme teda udělali. No. Tak za prvé, za ruku s Jiřím Svobodou, no tak to je jako impertinence první třídy. Já si pamatuju Jiřího Svobodu, nevím, proč jsi to jako usmyslel, já si ho pamatuju jen na zakládání Občanského fóra a pak si nepamatuju vůbec Svobodu, že by tam někdy byl. Jo. To bylo každý vlastně, že to je komunista. A do toho disku jsem přišel za studenty, ale myslím, že to bylo s Křižanem. Ale já to v té knize mám, já si to najdu za chvilku, jo, ve banku. Ale já si tam vybavil. A tam vzniklo napětí a teď fakt nevím, kvůli čemu, jestli to bylo kvůli té vládě nebo kvůli těm bodům, tam vzniklo napětí, no, taky, ano, kvůli, to, ano, možná kvůli Václavu, ano, to bylo kvůli Václavu Havlovi a já jsem v té době prosazoval, už si vzpomínám, to jsi mi připomněl, prosazoval Václava Havla jednoznačně,
Studenti měli ještě jiné různé návrhy, taky Komárek mezi nimi byl třeba. A tam jsem se přišel dohadovat. Ale tam vím, že došlo k nějakému rozporu mezi Martinem a Pánkem Šimonem. To bylo desetihodinové jednání v disku. A tam jsem... Když on prosazoval Valtra Komárka. A ještě tam byl císař, taky císař na hrad, že? A já jsem, nebo tam to moje křídlo studentské jsme podporovali Václav Havla, což byl samozřejmě šílený nápad, ale prostě řekli jsme si, jo, vlastně kdo jiný prostě by to měl být a kdo jiný bude tím garantem, že se to jako už nevrátí zpátky. A po 10 hodinách Šimon, po 10 hodinách teda ten disk zvedl ty ruce a já jsem prostě udolal. Takže odsouhlasili Václava Havla a Šimon řekl, že jsem všechny zmanipuloval, že s tím nesouhlasí. A odešel domů, protože on na rozdíl od nás tam nespal, ale chodil spát domů. A problém byl v tom, že druhý den měl vystoupit na balkonu Melantrich a oznámit, jak se teda studenti rozhodli. A my jsme tak trnuli pod tím balkonem, co z něj vypadne. Ale naštěstí se mu to nějak přes noc rozleželo, takže řekl toho Václava Havla, toho správného teda. No. Už to našel, Michale, abys to vyvrátil tady Martinovi Vadasovi. Taková urážka. Půl jedenácté jsem, a pozor, to bylo, já vám řeknu, který den to bylo. To bylo 29. listopadu, jsem s Radimem Paloušem navštívil celostátní koordinační stávkový výbor studentů vysokých škol, který zasedal v divadle Disk. Byla to těžká mise, chtěli jsme zabránit rozkol mezi studenty a OF, tam hrozil tenhle ten rozkol, který pomalu narůstal. Radim Palouš byl velmi charismatický, vzdělaný a hlavně laskavý člověk. Měl schopnost vyhmátnout podstatu problému a nalézt konsenzuální řešení. Tentokrát to však šlo opravdu stuha. Dlouho a nalhavě jsme stávkující studenty přesvědčovali, aby akceptovali toho dne ustanovenou společnou komisi Federálního shromáždění a České národní rady pro dohled nad vyšetřováním událostí 17. listopadu 89. Toho se Martin dotknul. Nakonec se nám to podařilo, v závěrečném hlasování studenti komise poměrem hlasů 27:3 přijali. Jo? To bylo důležité, bylo to něco jiného, bylo to okrajový. Tam nikdo nikdy, jak ze strany studentů, řekněme zastoupený Martinem, tak ze strany občanského fora nikdy nedělal žádný krok, který by nebyl idealistický pro zdárné ukončení revoluce. A samozřejmě se objevily konflikty, jak my jsme se toho báli, že ztratíme tu jednotu a že potom pozbydeme i tu sílu, protože jsme potřebovali absolutní jednotu a sevřený šik, to je bolševický výraz, ale proti ním, protože teď se nám to komentuje dobře, jo, ale tehdy byla situace taková, že jsme nevěděli dne ani hodiny. Oni tam měli sovětskou armádu obrovskou, měli pořád československou armádu na své straně, o policii jsme to moc nevěděli, jak by se zachovala. Lidové milice byly zalezlé, ale všechno to mohli uvést do chodu i hned. Jako i hned. Stačilo, aby se otřásla židle s Gorbačovem v Moskvě a věci se začaly dít. Jo. Takže jsme museli samozřejmě hlídat i takové věci, aby se mezi nás nevplížil prostě ten rozvrat. Já možná jsem zapomněl říct jednu věc k těm požadavkům, které zmínil tamhle Martin Varas. Těch 7 požadavků, které vznikly na DAMU a které byly hodně radikální, tak bohužel tam nebyl ten jeden. Asi teď to vidím nejdůležitější, a to znamená zákaz KSČ. Jo? A případně nějaký soud s nima nebo něco. To prostě tam jako nebylo. A já potom v tom roce 90, když jsme o tom, že když jsme tak jako z toho byli zklamaní, kam se to vyvíjí, tak jsme, respektive takhle. My jsme toho 29. prosince, byl zvolený Václav Havel, tak jsme takhle tu zodpovědnost, jakoby, která na nás pořád visela, na těch studentech, že jo, ono, tak minimálně teda, to myslím, že Michal potvrdí, minimálně ty první 14 dní té stávky a té jakoby revoluce,
tak se občanské fórum tak dobíhalo studenty. Jo, prostě my jsme opravdu byli tak rozeběhnutí a radikální, že to je i vidět v těch, vlastně u těch kulatých stolů, že Václav Havel chtěl, aby jsme tam seděli, aby jsme byli respektovaní a prostě odkazoval se, otáčel se pořád na mě, že jestli s ním souhlasím a tak dále. Ale toho 29. prosince prostě jsme věděli, že naše úloha skončila, že opravdu jako revoluce, že jsme ji jakoby vyhráli, jsme na té cestě k demokracii, bylo jasný, že budou svobodné volby a tak dále, tak jsme takhle předali. My jsme byli na vysoké škole, že to jsme nemohli sestavovat vládu a cpát se jako na místa ministrů. A měl naši naprostou důvěru Václav Havel s tím, že to jakoby dotáhne, ale pro nás to bylo tak jasný, že jsme... Možná proto to tam jako nebylo, nebo nevím, jo, že prostě je revoluce. A byla tady 41 let diktatura. To jsou diktátoři, to jsou prostě lidé, kteří tady drželi 41 a ničili tuhle zemi. Spoustu mají na svědomí tisíce, statisíce lidských životů. A devastaci té země, tak přece musí být jasné, že se nemůžou účastnit dalšího vývoje, že musí být odsouzený a postavený na vedlejší kolej. A to se prostě nestalo, to bylo to naše zklamání prostě z toho dalšího vývoje. Petr bych chtěla reagovat, já pak taky něco k tomu řeknu, proč si myslím, že to tak je. No, já nejdřív jako bych jenom reagoval ještě zpětně, jak jste tady říkali, že zvláštní historický pohled. Já jsem mluvil o situaci před listopadem 89, jo, tak jenom. Vy jste mluvili po listopadu, to jsou dvě odlišní témata. Potom jsem mluvil o tom, že kulatý stůl v podobě toho polského byl až později a to znovu musím opakovat, to vlastně o tom furt nemluvíme a ten nastal teprve až v lednu 1990. A tam vlastně se odehrávalo to, o čem mluví Martin Mejstřík. Jistě revoluce měla celou řadu velkých mezníků, pád politbyra, zrušení vedoucí úlohy komunistické strany, první vláda, druhá vláda Čalfy, která 10. prosince nastoupila pádu, vlastně odstoupení Husáka, samozřejmě zvolení Václava Havla, mezi tím ta schůzka, o který tady mluvil velmi nepřesně Martin, jo, to byla schůzka, která byla na úřadu vlády, kde prostě opravdu mezi čtyřma očima Václav Havel jednal s Čalfou, co tam domluvil, víme zprostředkovaně z toho, jak se vrátil a mluvil vlastně s některými lidmi z občanského fóra z vedení, ale myslím si, že tam nebylo řečeným všechno, co se tam odehrávalo a teprve postupně vlastně jako se to dostávalo na veřejnost. Jiří Suk to publikoval v roce 94, tohleto jednání. Do té doby se o tom mlčelo, nikdo o tom nevěděl. A je to potřeba připomenout, že se to reálně stalo. Jo? Další věc je ta, že prostě ta Čalfová vláda začíná normálně fungovat, vládne, začíná ovlivňovat životy lidí prostě a tak dál. A mezi tím běží jednání, které vlastně mají poprvé podobu těch kulatých stolů, tak jak jsem o nich mluvil v tom Polsku, a tam se dohodne zásadní a klíčová věc, a to je, který politické strany budou dál fungovat a jakým způsobem, a za druhé, jak budou vypadat volby. To byly dvě klíčové věci, mezi tím ještě byly kooptace prostě poslanců a tak dál. Problém byl, že vlastně najednou začal fungovat ten parlament jako vlastně reálná moc a velmi rychle vlastně si to osvojil, bych řekl, tu moc, kterou předtím neměl, že předtím to prostě bylo politbyro, které rozhodovalo. Zároveň začala vládnout vláda reálně, jo? A tyhle ty instituce začaly mít moc a docela bych řekl, že se začaly vymykat některý ministři a zároveň část toho třeba federálního shromáždění představám, který měli lidi třeba v občanském fóru, představám Václava Havla, stačí vzpomenout pomlčkovou válku, jo, která nastala velmi rychle. A chtěl bych říct, že vlastně tyhle ty dohody, které nastaly v souvislosti s těmi kulatými stoly vo volbách, byly klíčové, protože jednak nastavili ten poměrný volební systém, to znamenalo, a zároveň řekli, že volby budou až v červnu, což jako dalo velký čas té komunistické straně, bych řekl, nějakým způsobem jako se připravit na ty volby a získala prostě asi, já nevím, kolik, 15%. Jo? A za druhé, to, co bylo důležité, je, že bylo řečené, že některé politické subjekty se nemusí znovu registrovat.
A to byly ty strany Národní fronty plus Občanské fórum a VPN. Jo? Takže tam vlastně se legalizovala de facto komunistická strana Československa. Já jsem ráda za to, jak to Petr popsal, protože já to vlastně vidím úplně stejně jako takové to kolečko, co jsem byla. Já jsem byla kooptovaná poslankyně do České národní rady. Byli poslanci kooptovaní do federálního shromáždění, my jsme teda byli v únoru 90. A to nebylo tak, že v té době vládl Václav Havel a ten rozhodoval ty věci. Už se ani nescházelo v Laterně na Magice nebo někde takové to širší fórum lidí se studenty a se všemi, se nediskutovalo. Naopak my jsme teda byli třeba posláni do té České národní rady a tam nám takový tři emisaři, ale nebyl to ani nikoho, koho opravdu znáte důkladně, nám přicházeli říkat, jak máme rozhodovat, jak máme hlasovat. A byl jedne takový úhelný kámen a to jsme začali protestovat a to byl únor, konec února, přelom únor, březen 90, protože bylo řečeno, že je dohodnuto, že bude poměrný volební systém, v kterém prostě všechny politické strany budou teda na startu, včetně komunistické strany, které ovšem byly zachovány všechny majetky, peníze. To znamená, to byla jako od začátku vlastně úplně nerovná soutěž, tak já jsem se tehdy osobně vypravila do Špalíčku, jo? Tehdy se vlastně OF přesunulo do Špalíčku a tam byl pan Kučera, Fischera a ještě jeden. A já jsem se šla ptát, kdo to jako rozhodl, že to bude takto. Petře, jestli mě opravíš, když tak, že to bude takto. Oni říkali, my jsme se takhle poradili. Já, ale to jako má svoje nevýhody právě. A pak se to opravdu odhlasovalo v České národní radě, že jsme dostali jako pokyn, že to takhle máme odhlasovat. Mně tam chyběla ta diskuse, ty klady, zápory. Pak v dubnu 90, myslím, že to byl Tomáš Sokol jako městský prokurátor, tak navrhl, vlastně řekla bych tak jako z nouze, navrhl, že prostě jako bylo to nějaké usnesení, kterým se postaví mimo zákon komunistická strana na území, ano, hlavního města Prahy. A to bylo stěžení, to jako já jsem byla teda v šoku z toho, že já jsem teda hlasovala pro ten zákaz, ale nás toho OF tam hlasovala jenom třetina pro ten zákaz. Takže když si představíte, že Česká národní rada, ta kooptace proběhla tak, že tam byla část komunistů, co tam zůstala, dejme tomu čtvrtina možná, a tak jsme tam s nimi seděli v těch výborech. Potom dominantní většinu mělo Občanské fórum, my nominovaní za OF a jenom malá část to OF nás proto hlasovala. No a pak se opakovala ta hlasování ohledně třeba potrestání smrti Pavla Vonky nebo pokračování komunistických soudců, kteří soudili i politické procesy a tak dále. Takže já jsem vlastně byla už v tom prvním roce tak hrozně rozčarovaná a byla to nás menšina a vlastně z toho se pak jako velmi rychle vyvinulo to, že OF se rozdělilo na ty politické strany, že vlastně nám tam chyběl ten antikomunistický tón a nešlo o žádnou jako odplatu věšení na Lucerny, nejsme jako oni. Ale my jsme jenom chtěli, aby se zločin pojmenoval zločinem a že když se prostě komunistické straně ponechá vlastně výhoda do těch voleb, tak vlastně to podle mě umožnilo její další fungování dalších prostě desítky let. A z toho pak ten marazmus takový v lidech, že nebyla nastolena ta spravedlnost. Ona někdy ta spravedlnost si musí nastolit v tu pravou chvíli, kdy je příhodná doba, kdy lidé to podporují, protože podle mě to lidé by podporovali, ale ta politická reprezentace, jak byla zvolena do federálního shromáždění a do České národní rady, tak tam většinu tvořili lidé, kteří to nezdíleli, tenhle názor. A kdo je vybíral, toť otázka. Jo, my jsme dostali, každý jsme dostali nějaký telegram, seš kooptovaná, ale kdo to vybíral? Takže v tom výběru těch lidí, co hlasovali o těch věcech potom ve federálním shromáždění České národní radě, tak ti vlastně pak rozhodovali o tom, co bude. No, možná bychom někdy potom později mohli vyvolat debatu o tom, o kladech, samozřejmě jsou i klady, ale neměli bychom zastírat i třeba ty chyby, protože z chyb se člověk může poučit. Tak to jsem jenom chtěla říct a Petr to vlastně shrnul jako historik velmi, velmi přesně. Tak kdo ještě má, ještě tady vidím, tady dám samozřejmě slovo tomu, kdo ještě nemluvil, takže tady pán a potom paní vzadu, prosím. Prosím vás, nechtěl bych se nikoho dotknout, omlouvám se předem, ale teď vám něco přečtu na základě
archivních materiálů. Takže komunisté se opravdu nechtěli vzdát moci a dělali všechno pro to, aby přežili tenhle ten svůj pád, který mohli očekávat, protože se jim nedařilo v různých směrech. Takže 23. září 1988 se schází polský velvyslanec Josef Čirek s Gorbačovem a řeší tam problémy se solidaritou, která je velmi jaksi protivládní a tak dál. A nakonec v říjnu Gorbačov rozhodl o tom, že se budou pořádat kulaté stoly. To je ta inspirace. Kulaté stoly měl být nástroj záchrany moci komunistů. Čili kulaté stoly měly rozdělit opozici, najít takzvanou konstruktivní opozici, tu zatáhnout, zapojit, namočit do spoluzodpovědnosti a to se jim třeba v Polsku podařilo. Jaruzelský chválí pak Gorbačovi nebejt kulatých stolů, neprošel bych jako prezident, prošel jsem tak jako vodřenej, jsem prolez na zemi a tohle to všechno je pravda. A dokonce se chlubil Gorbačovi Jaruzelský, že vlastně začínají rozpory v solidaritě, že v solidaritě je několik proudů, křesťanské, sociálně demokratické a tak dále, židovské, a že už jsou tam velký rozpory mezi jednotlivými proudy a že už Valenca nabádá, aby se nestávkalo, šlo se do práce, což zase bylo odpor a tak dále. Takže tohle to byla vlastně podstata těch kulatých stolů, které potom přijali, jako politbyro sovětský rozhodlo koncem roku 88, že se budou aplikovat ve všech socialistických zemích. Politbyro na podzim 88 rozhodlo, že dosavadní model socialismu, který byl aplikován ve východní Evropě po 45. roce, necitlivě, že se přežil, že třeba najít nový model a tak dále, nové vůdce, to znamená odstranit ty staré, kteří se báli, byli spletí se starým modelem. Někteří byli ve funkci 35 let, Živkov a tak dále, Kadar, čili z těch se zbavit, najít nové malé Gorbačovy, jak pak Gorbačov litoval, že se jim to nepodařilo, a tímhle převíst teda tu nespokojenost lidí a přežít ten systém dál. Jo, čili to byla podstata těch kulatých stolů, který se organizovali v Polsku, pak postupně i v Maďarsku a tak dál, že neodhadli tu nespokojenost mas, která se s tím nespokojila, to je pravda. Jo? Takže původně ty kulaté stoly byly nástroj, jak pomoci přežít tomu socialismu. Jinak nejsou to žádné, jak si vymyslíme, děkuji Petrovi, který mě na to upozornili, si víš jak jde. Je to Vladimír Bukovský, moskevský proces, vám může nadiktovat stránky. Je to asi 40 stránek, přečtěte si to. Já jsem některé ty archivní materiály měl taky v ruce v Moskvě a on to tam otisknul. Moskevský proces měl být podkladem pro odsouzení před mezinárodním tribunálem komunistické strany a KGB a tak dále, čili on si dával velký pozor, aby nelhal a shromažďoval spoustu dalších materiálů. Bohužel umřel Bukovský, spoustu materiálů má v Londýně. Nevím, jak se k tomu dostat, ale dozvěděli bychom se mnohem více. Děkuju. Já k tomu dodám jenom jednu věc. Samozřejmě nevím přesně, z jakých zdrojů čerpáte, nebo jak ten člověk to ví. My jsme k tomu došli intuitivně, my jsme tohle nemohli tušit, ale já jsem intuitivně k tomu taky došel. V této knize, v tom banku je řada jednání, jestli vůbec máme zahájit s Urbánkem a jeho komunisty kulatý stůl. Dohadovali jsme se o tom, převažovali názory, že ne, nakonec se to udělalo. A když volali z UVKSČ Jakešovci, tak jsem přímo to odmítnul kategoricky, s vámi prostě jednat nebudem, protože ono bylo jasné, že ten kulatý stůl umožňuje dostat je opět do hry. A to my jsme nepotřebovali, aby oni byli v nějaké hře. Jo. My jsme měli akorát teda určitý spolech na toho Adamce, který nějakým způsobem tedy to s náma jako vedl, on měl jako takový generální motiv bez násilí, tak s tím jsme mohli souhlasit, že jo. Ale jinak žádný další komunisté už vůbec ne UVKSČ k moci. No. Můžu říct, že Adamec způsobil, že komunisti přišli o moc tím svým vyjednáváním. Protože v podstatě Československo, musíte brát tu mezinárodní situaci, to bylo jinde, než bylo Polsko 88, než bylo Maďarsko 89 a tak dál, my jsme byli předposlední zemí a Gorbačov měl
hlavní úkol dohodnout se s Američany na Maltě. To bylo 1. 2. prosince, čili musel do té doby zajistit, že i bude změna vlády v Československu. A k té došlo v podstatě 21. 20. prosince, teda listopadu, pardon, a Sověti jednoznačně řekli, že s tím vedením, včetně Adamse, několikrát výslovně opakovali, se nebudou bavit, tak jim nebrali telefon. Jo. Čili tím, že se bavili jste se s Adamsem, tak jste prodlužovali možná agonii, možná jste se stali známější a popularita se získala v lidech, ale Adamec už neměl žádnou moc perspektivní. To samé, jak ještě dále. Ty byli začátkem týdne po 17. listopadu odstraněný. Ano, děkuji za váš názor a dáme ještě slovo paní vzadu a potom bychom to uzavřeli nějakým závěrečným slovem. Mé jméno Alena Hyková a já bych se ráda vrátila k tomu, co už se tady začalo probírat a sice ráda bych se zeptala všech řečníků, kromě pana Mejstříka, protože tam to bylo celkem jasné, jestli z dnešního pohledu vidíte jako chybu, že se komunistická strana nepostavila mimo zákon jednoznačně před těmi 30 lety. Jestli to vnímáte dneska jako chybu. Pan Kocáb kývá. Děkuji za závěrečný dotaz a to bude takový zajímavý závěr a všichni tři byste se k tomu vyjádřili, tak Petře. Jo, hnedka to řeknu, připomenu jenom ještě akci Klín, která taky stojí za připomenutí, že skutečně sice velmi, bych řekl, neobratně a s výsledky takovými spíše možná z dnešního pohledu až úsměvnými, ale přece jenom jako připravovala státní bezpečnost, nějaký rozkol v rámci těch jednotlivých nezávislých struktur, připravovala taky stranu zelených jako nějaký svůj projekt na začátku už roku 89 a tak dál. A to svědčí vlastně, bych řekl, o tom, že ten údajný dialog a kulatý stoly v podstatě jako nebyly těmi kulatými stoly podle té artušovské legendy, ale že to vždycky měl být skutečně jenom takový nástroj, jak prodloužit buď nějakou agonii, nebo udržet moc, nějak to pozměnit. Polsko často bývá označováno za laboratoř toho východního bloku a v podstatě se to skutečně odehrálo a chudáci Poláci, kteří vlastně jako nesli největší zátěž v 80. letech, bych řekl minimálně aspoň v té střední Evropě, tak na to do značné míry vlastně doplatili a pak to vedlo k velkým konfliktům uvnitř té polské společnosti, které vlastně zaznamenáváme dotečka, jo? Včetně té legendy o tom, co ten kulatý stůl měl být nebo neměl. Každá strana to vykresluje různým způsobem. Co se týče KSČ, tak já jsem tehdy, když Martin Mejstřík s Jaromírem Štětinou dělali tu komisi, tak jsem v ní byl jako docela mladý historik tehdy. A já jsem už vlastně jako v roce 89, když jsem byl v tom stávkovém výboru na té střední škole, tak mě považovali za radikále, jenomže jsem chtěl zrušit SSM, natož KSČ. Jo. Já to chápu, jako, že některým lidem to asi bylo jasný poměrně rychle, ale myslím si, že jako vzhledem k tomu, že tady bylo 1 740 000 komunistů, včetně kandidátů strany, potom ještě připočteme několik set tisíc vyloučených členů, kteří měli prostě důvody mluvit o své minulosti, řekněme, způsobem, který neměl tu stranu úplně odsuzovat, jo, tak je otázka, jestli to bylo možné. No, já toho lituju, je mi to líto, ale jako historik bych řekl, že viditelně to začalo být ve společnosti téma až tak někdy v únoru 1990 a je Václav Havel, když jsme tady v té knihovně jeho, tak se snažil nějak to dobíhat, až bych řekl k tomu slavnému projevu o různých temných nitkách, včetně Slušovice, já nevím čeho, ale myslím, že už bylo pozdě. Pro mě jako nepochopitelné je to, že tohle to pokračovalo v roce 1990 po těch volbách. Já bych to pochopil do těch voleb, protože prostě ta síla té komunistické strany byla silná, ten způsob, jak se to vlastně jako rozhodlo, že se půjde přes ty kooptace a tak dál. Česká národní rada ještě byla lepší než ve federálním shromáždění, kde ty lidi byli v podstatě osamělí, daleko víc ještě, ale po volbách, kde to Občanský fórum dostalo tolik hlasů, tak pro mě
prostě bylo nepochopitelné, že třeba ten Marián Čalfa pokračoval jako předseda a potom už je, si myslím, na místě jako mluvit o něčem, co podle mého názoru neseme jako zátěž do dneška. Mohlo se to tehdy nějakým způsobem vyřešit, tak jak se to vyřešilo ve spoustě států střední a východní Evropy. Není pravda, že by ty komunistické strany prostě pokračovaly dál tak jako u nás. My jsme byli dost výjimka. Martine? A to, co mám říkat? Tady padla otázka, tak já využiji k tomu, toho taky k závěrečnému slovu, abychom dodrželi ten čas. Dobře. Takže já bych chtěl zdůraznit, že kulatých stolů v lednu, v únoru a dalších měsících, které se asi vedly, tak jsme se my, tehdejší studenti, nezúčastnili. Tak možná nemohlo to být jinak, ale prostě kdyby jsme se jich mohli zúčastnit, tak jistě si myslím, že by Komunistická strana Československa do voleb nešla. Tak, to je jedna. No. Já jsem, v roce 99 jsme vydali další manifest Děkujeme, odejděte. Vyzvali jsme tenkrát Václava Klauze a Miloše Zemana, aby odešli z veřejného života. A důvod je jasný. Já teď tady jenom zmíním, nechci se o tom vůbec bavit, to je možná na nějaké jiné sezení tady, ale myslím si, že role prognostického ústavu v tom vývoji od ledna 90 byl velmi výrazný. No, takže ty dva neodešly. Já jsem potom tedy zvedl rukavici, kterou mě Klaus hodil, ať teda, že se nebude bavit s ulicí, ale když chceme něco měnit, tak jdeme do politiky. V roce 2002 jsem se stal senátorem, v roce 2004 tam přišel Jaromír Štětina a společnýma silama jsme dvakrát podali návrh změny trestního zákona s tím, aby byla zakázána propagace komunismu. Ty reakce byly všelijaké. Musím říct, že nevím, to po 20 letech asi, že 24 nebo kolika letech od převratu, tak se nám podařilo to téma zvednout, i když se nám mnozí vysmívali s tím, že už to je dávno, že jsme to měli tehdy, jste to měli zakázat, že co teďka, prostě takový ty s opuštěním keci. Já na to reagoval a doteďka reaguji tak, že pokud člověk zjistí, že je nějaká chyba, nebo se stala nějaká chyba, tak kdykoliv je šance ji napravit, i když, nebo 15 let to bylo. No, takže tak, tehdy se nám to nepodařilo s Jaromírem Štětinou, zase to je na dlouhý povídání, nicméně já to téma pořád mám jako v hlavě. Před 15 lety jsem se odstěhoval z Prahy, takže už bohužel tady s váma nejsem, ale jsem na vesnici a věnuju se jiným věcem, chovu koní a tak, ale tohle to téma mě pořád drží. Takže my jsme v loni na podzim s Jaromírem Štětinou jsme se sešli 17. listopadu a sepsali jsme takovou výzvu, kterou jsme adresovali parlamentu České republiky, sněmovně i senátu, kde tedy naše parlamentáře vyzýváme, aby ty komunisty konečně zakázali, respektive aby zakázali propagaci komunismu. A tím na základě toho vznikla taková občanská iniciativa, která si dala název Listopad ještě neskončil. A opravdu základem té iniciativy jsou tedy bývalí studenti a takhle my to cítíme. My prostě, jestli nedokážeme se těch komunistů zbavit a postavit je na úroveň nacistů, tak ta naše revoluce studentská nevyhrála. No, tak to vám říkám jako informaci. Kdybyste chtěli, tak se podívejte na naše stránky. Listopad ještě neskončil, lehce se zapamatuje a možná bych to uzavřel tím, já jsem dneska měl jednání v Senátu právě s Hankou Marvanovou a s panem senátorem Smoljakem v poslanecké sněmovně s místopředsedou sněmovny panem Janem Bartoškem za Lidovce a zdá se, že ta vůle se toho tématu chopit je na obou, nebo v obou komorách, takže nám držte palce, aby jsme to dotáhli. Letos máme 35 let. No, tak
jsem strašně bojoval o to, a zprvu jsem byl skoro sám, jenom se Skřižanem a Horáčkem a s Černým a samozřejmě s Vondrou, aby se stal Havel prezidentem. A bylo to skutečně komplikovaný. Jo. Nebyla to vůle zprvu Občanského fora. Když se potom to vybojovalo, on se prezidentem stal, tak jsem automaticky předpokládal, že bude usilovat o zrušení komunistické strany. Jo. Já jsem si to myslel prostě. A ono k tomu nějak nedocházelo. Tak jsme se sešli s Jirkou Křižanem, který byl stejného názoru. A bylo to už v lednu 90. To znamená, že Havel byl ve funkci asi tak 14 dní. A řekli jsme si, musíme toho Havla k tomu prostě dotlačit. Jo. Sešli jsme se s Václavem Havlem. On celkem realisticky odhadoval šance toho kroku, které byly malé. Jo. Stačí si udělat rozbor toho, kdo všechno byl v Občanském fóru. A ono z toho automaticky vyplývá, že to není jednoduchý krok, jo, protože prohlásit tuto organizaci za zločineckou od samého počátku má nějaké konsekvence. Jo. Já to nebudu rozebírat dál prostě. A Václav Havel nakonec ale souhlasil, tak pokusíme se zrušit komunistickou stranu. A dali jsme si termín v polovině ledna na Vikárce. A na Vikárce jsme se sešli ve velikém plénu, v podstatě, já nevím, velká řada lidí z Občanského fora, nevím, myslím, studenti tam ale nebyli, myslím, ale existují z toho fotografie. A tam Václav Havel už tedy rozhodnut, to ze vší vehemencí přednesl, protože řekl, že on to chce přednést. No, prostě narazili jsme, mohl bych jmenovat, zejména na Zdeňka Jičínskýho, který prostě začal říkat, že to je velmi komplikovaná záležitost postavit celé to období jako přerušení té právní kontinuity. Teď začal jaksi vysvětlovat, že mezinárodní smlouvy, obchodní smlouvy, dokonce sňatky zmiňoval, všechno to padá. My jsme namítali, jak to udělali Němci po druhé světové válce, jo, tak to jako právní kontinuita, co s ní, že, jo, že by se to muselo zkoumat, ale připojili se k němu další lidi, jež jména všechny znám, ale já neřekl. No prostě. A nebyli jsme to schopni prosadit, tak jsme udělali takové, jakoby, rozešli jsme se s kompromisem, že tato věc musí být hloubkově, do hloubky probádaná, že se musí analyzovat a vytvořit nějaké materiály, takže to bylo vlastně, že to bylo vlastně neúspěšné, ale nezavrlo se to úplně a potom samozřejmě se začal postupně rodit rozpad státu a přehrnout tuhle tu problematiku. Jo. Ale aby bylo jenom jasno, že od začátku jsme to měli určitá skupina lidí na mysli a že se nám to nepodařilo prosadit z důvodů, které jsem jmenoval a které tady nebudu rozebírat, tak které mi bylo od začátku jasné, že tomu bude bráněno prostě jenom. Tak já děkuju, vezměme to jako závěrečné slovo, děkuju všem diskutujícím, tedy Petru Blažkovi, Martinu Mejstříkovi, Michalu Kocábovi. Já jsem ráda, že ta debata nebyla jenom jako selankou, takové nostalgické vzpomínání na to, jak to bylo, když jsme zažívali tu revoluci, ale že bychom o těch historických událostech měli mluvit v plné šíři, v nahotě toho, jaké to bylo, co byly klady, co byly zápory. Takže určitě tato debata nebude poslední, protože my jako Muzeum paměti 20. století pořádáme tyto debaty. Já děkuju knihovně Václava Havla, že v tuto chvíli nám poskytuje často útočiště, že tady ty debaty můžeme konat a já myslím, že by Václav Havel z nás měl radost, protože on také podporoval takovouto otevřenou diskusi třeba ve Vile Amálie. Moc vám děkuju za účast a budu se těšit někdy příště. Naschledanou.